pustíme si fnafko. Tady to bude záznam ze streamu. Yes, už se to pouští. Pizděc. Hele, máme tady už teda na výběr noc 3. Já tady koukám, vy to... Vy neslyšíte. To nevadí, šupitej. To zvládneš. Tak zichle. Tak jo. Tak zatím čau. Dámy a srajdy, budeme tady mít hosta! Pana, zahrajeme třetí noc i s ním. Let's go! Jistě vyslechneme Fungi. Ne, nebudu to poslouchat, já jeden klik držel hubu a to já nechce, aby jsem byl ticho. Třetí noc už prý není pr... Jako žádná jako lehká tička tupe není. Ale prosím tě, nespívej. Co si myslíš, ty šašulede? To je v kuchyni, takže v chillu. Raz, dva, Freddy. Lehčí tryhard, protože už se tady dá lehce vyděsit, že já rozhodně nechci jumpscare. Ajajajaj. Ne, já jsem na tom slavka. Ne, ne, to nechci, děkuji. Foxíku můj, nikam nechoď. Oni už nechtějí hezky jako seznámit, víte co? Mě nám ti dát pusinku. To si myslíme, že jsou nevychovaní, ale ne, oni jenom zabili několik lidí, to je všechno. Kde je? A co se děje? Panikařím. Ten zvuk je trošku intenzivnější. Ale ještě není 3. AM. Bylo dobrý, kdyby jako byl dnes tuhle noc bolí neaktivní. To by stačilo tyhle dvě. Ahoj. Furtě to neomrzel tady bejt. Jít už prosím pryč, vařit do kuchyně ty svoje, vole, cupcakey, vole, pizzu a bavit děti. No, dobře, už je pryč. Dobré, pohoda. Hele, no on... Já jsem si říkal, že come on. Teď on by přece... To by to mrzelo sem nepřijít. Ale on už je otočenej. No tak to se spos... vole. To jdi jako do p***. Laskavě. Nepřijde Golden Freddy, že ne? Aloj! Aloj, sirásek. Hello. Rádo mě těšilo. Ahoj. No tebe jsem tady taky čekal. Ať už je ta 5. AMOS. Můžeš mi říct, co tě tady tak láká být tady se mnou? On zase nějak vylez. Ty na mě hodili kombo. Počkej, já jdu na vkampátu, prosím, počkej. Jo, ne, nemůži. Ne, já nemůžu, já umřu, ne. Počkej, prosím, prosím, prosím. Pusť si data, můžeš koukat na stream. Však je to napínavý. Prosím, ne, teď je třetí noc. Jo, ne. Ne, počkej, já ti říkám, počkej. Není, je 5. AM, já možná tu třetí noc ještě dám. Jo, hraju třetí noc, prosím. Mámo, nestresuj mě. Prosím. A hovno se směje, ty se směješ. Mám 2% baterky a je 5 AM. Ne, ani pí... No to, ne. No, ne, mě došla baterka. Kur... Tak to já ti jdu otevřít, to ti m***a. Jo, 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 jo. Klávesy, já vím, že k tomu klávesy si nepotřebuji. Kdo to je, kdo to je? Tečíka, tečíka. Bojím. Kde seš? Ty čup, ty čup, Já nemám rád hororovky, kámo. Kámo, vidíš, to pro té baterie je furt 12 AM. Kde je? Tady je! Ještě tam. Co to je? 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 Kde je? Tady je! Freddy se ponul, no, já jsem ho slyšel! Tady je, tady je! Kde? A to, aby zastal, Řiškově, na kameru. Nejde se vrátit. Kde? No a teď znovu na kameru se kouknu na něj. A tam se bojím. No a teď zase pryč. Teď už posunu Freddy. Musíš někam sem, já nevím kde je. Nesmí se, držu. Potichu, já se soustředím.
Já se přidám na stranu zelených. 5 AM, jedna hodina bude ti chybět, jedna hodina, to se zbláznil. To je ču... AAAAAAH! Ne, ty jsi dobil, dělej klik na to! A ty, jo! Dobrý seš, dobrý! Tamhle Freddy jsou tvoje očičky, kdyby se ptal, ty postel za koho hraješ, oni tě narvou do obleku. Au. Promiň, jsou naši kamarádi, jdem se s nima seznámit. Jak tě mám říkat? Frostrix. Ta čtvrtá noc jako, ta se ještě nějak asi dá. Hele, ahoj. Ten medvídek hodnej, ahoj. Ty už jsi tady celkem dlouho tím pádem. Ale můžeš už jít prosím do p***. Ne, on tady prostě bude. On je takový společenský. Hele, no jo. On ten Fox sem jako nakráčí prostě jako nějaká. Bůh ví co si, kdo si. Už je 3 AM a ještě furt máme už jako pod polovinou baterky, což není dobrý. Ty kdo čtvrtou noc, tak hraješ pátou první ty, jo? Tě strany kopec. No jo. Ale mě zase pokazil tenhle ten kulišák, nevím. Tady byl hrozně dlouho předtím. Ty se zase směješ. Až jednou budu dospělý chalan, tak ti čikovému na pořádnou pizzu. Ale je 5 AM. Já si to užívám, co ty? Někdo tady není, že to je pohodka, ne? No stres, jsem tady tak nevím, night guard. Že bude o život. Už je dlouho 5 AM. Ani se ne. To by jedno, co se nevíš. Teď je nějaká časomíra, chápeš? Ta jedna hodina trvá nějakou dobu. To říkám. Jo, to takhle funguje. Chceš to i hrát, ty nemám já ještě. Tady to je pátá noc, teď dělej. A poslouchni se, Já, ale já neumím anglicky. Haló? Nefunguje myška? Já jsem asi mrtvej. Ty vole, kámo, jsi takový retard, já už tady nikoho ne... Na co jedna? Jsi takový retard. Ne, on tam umřel, tam byl nějaký Freddy. Jo! Já ti dám, ty vole, já ti dám. To čumíš! On je blízko! Ne, nemůžu! Co to je, kámo? Ne, on je tady někde. Freddy, on se směje. Kámo, teď jsi byla tady! Ne, no. Ne, je tady! Já nemůžu! Nemůžu! Do prdele. Hej, ale to máte rádi nebo co? Jo, oba dva odešli naraz. Hej, proč mám tak dlouho? Hej, proč tam je tak dlouho, to je 12. Já poprvé hraju FNAF celkově. A já jsem to rodičům představil tak, že to je o nějakém policajtovi, který ho mučejí nějaký monstra. Takhle jsem jim to představil. No a mamka mi to nechtěla koupit, ale teďka mi to koupil. Kámo, hrál jsem jednu noc a pak jsem to vymazal, protože jsem se toho bál. A takže v tu dobu to byla jako celkově nová hra docela. To bylo asi 2015. Čtyřka je taky, ale mě se nejvíc, já mám nejradši čtyřku. Já se vždycky nejde kouká na čtyřku. Na Markiplayera jsem zlídl všechno. Ty znáš Markiplayera? What? Na 30 milionů. Určitě to je Bite of 87, ne? Ale ono bylo víc jako těch hlídačů. No, vlastně je to ten jeden, který se spíš mění jméno. Protože tady to v kapu víme 100%, že to je Mike Schmidt. A Minecraft je ten cápek, který byl ve dvojce. Nebo já to řeknu to, ne? Ne, dobrý, povídej mi to. Jo, taková ta holka, no, prostě. Ta holčičí Foxy. Prostě Michael Afton, Mike Kousla, a to přežil. Proč se to přežil? Dubai to
jo, ten Ivan Afton, nebo jak se jmenuje. Jo, tak to bylo, jak ten Willem Afton utíkal před těma dušema těch dětí, co zabil nebo něco. Jo, mě to taky právě že zajímá. Ty vole, jsou 3 ráno a já si ho furt držím. Já tady slyším. Freddyho. Ne, počkej, dělej, zavři ty, otevři ty dveře. Nech to. Nic nedělej. A tak to, teď to už to musí být. Já, to už musí. Pětku jsem držel takovou dobu. Teď už bych to naskočil. Přijde mi, že jo. Ještě se mi tam ani neobjevil. Jaké své pocity, že jsi dal 5. noc? Jsem velice rád, protože jsem tuhletu hru v životě nehrál. Takže já myslím, že je docela dobrý pokrok. Samozřejmě FNAF 1, jestli bude chtít, tak můj giftnu. Pokud tady bude 10 lajků, tak on u mě doma bude hrát 6. noc a Custom Night na vašich úrovních v komentářích. No nic, pro tohle video je to všechno, dejte like, odběr. Papa. Papa.